Slyšte, slyšte, na vědomí se dává. Hit Radio Vysočina vás zve 9. července na 5. ročník středověkých her na hradě Roštejně. Od oběda až do půlnoci je zde připraven středověký program pro celou vaší rodinu. Už tuto sobotu se společně sejdeme na Roštejně. Více informací na www.středověk.eu. Slyšte, slyšte, na vědomí se dává. Hit Radio Vysočina vás zve 9. července na 5. ročník středověkých her na hradě Roštejně. Od oběda až do půlnoci je zde připraven středověký program pro celou vaší rodinu. Už tuto sobotu se společně sejdeme na Roštejně. Více informací na www.středověk.eu. Slyšte, slyšte, na vědomí se dává. Hit Radio Vysočina vás zve 9. července na 5. ročník středověkých her na hradě Roštejně. Od oběda až do půlnoci je zde připraven středověký program pro celou vaší rodinu. Už tuto sobotu se společně sejdeme na Roštejně. Více informací na www.středověk.eu. Slyšte, slyšte, na vědomí se dává. Hit Radio Vysočina vás zve 9. července na 5. ročník středověkých her na hradě Roštejně. Od oběda až do půlnoci je zde připraven středověký program pro celou vaší rodinu. Už tuto sobotu se společně sejdeme na Roštejně. Více informací na www.středověk.eu.